No tak já mám samozřejmě na tebe strašně moc otázek, co se týče té Anglie. Tak asi začneme, jak si tam, jaký byly ty začátky, jestli jsi uměl už třeba, já nevím, anglicky jako nějak víš, aby ses nějak dorozuměl, nebo jestli si třeba tolik neuměl. Hele, já jsem měl angličtinu normálně na základní škole. Já nevím, kdy se začala vyučovat angličtina, ve čtvrtý třídě možná. Jestli ve čtvrtý třídě, tak jakoby takový ty základy angličtiny. A měl jsem prostě angličtinu celou základní školu, vlastně střední školu. Jenže víš, jak já jsem byl takový ten klasický student. Jak to říct, no, takový ten klasický student dvojky až trojky. Prostě spíš dvojky. A moc té pozornosti jsem tomu nevěnoval. Ale že jo, klasicky moje máma prostě mě každý týden opakovala: uč se tu angličtinu, nikdy nevíš, kdy to budeš potřebovat. Už asi od pátý, už asi od té pátý, šestý třídy mě to říkala: uč se tu angličtinu, nikdy nevíš, kdy ji budeš potřebovat. Tohle se mě opakovala furt, ale pořád a pořád. Já jsem přišel do Anglie v 25, volám domů, ne, a prostě máma: tak co angličtina, jak ti to jde? A říkám: asi jsem tě měl jít poslechnout. Tak se mě samozřejmě začala tlemit do telefonu, říkala: no, tak teď plav. No hele, ale víš co, jsi tady, takže jako samozřejmě, když se jakoby dělal ten přestup, tak tady Davidovi jakoby pomáhal místní, jakoby, protože David jakoby pracoval pro tady jakoby tu agenturu, že jo, tak mu s tím tady pomáhal ještě jakoby jeho kolega prostě na téhle anglické straně. No a oni se ho jako ptali Davida, jestli umím anglicky a tak. A on říká: jo, anglicky umí, prostě nemějte strach, dobrý. já jsem tam úplně, tyjo, někdy by vyřízli jazyk, tyjo, tak bych toho řekl víc, než co jsem řekl předtím. Tyjo. Takže jako, samozřejmě zjistili, že anglicky to zase taková hitparáda není, ale samozřejmě jako nějaký ty základy jsem měl, zase tak úplně ztracený jsem nebyl, ale víš co, seš tady úplně sám, nemáš tady prostě nikoho, nic, nemáš v podstatě šanci jakoby sledovat televizi, mě nic jiného nezbývalo, že jo, takže a ono pak víš co, když čumíš na tu televizi v jednom kuse, prostě furt dokola, sedíš v té kabině, prostě posloucháš ty kluky furt dokola, a ono jakoby začneš tu angličtinu chytat jako velmi, velmi rychle. Jako. Nebo jsi A tam třeba teďka, měl nějakou učitelku, víš, nebo něco takového. hele, potom samozřejmě, potom, když jako už jsem se s tím Gillinghamem začal seznamovat víc a víc, a ty lidi zvenku a ty lidi zvenku mě začali jakoby poznávat a tak dále, tak pak se mě tam jakoby, protože tady to funguje tak, že když chceš, tak můžeš pomoct jakoby tomu klubu sponzorovat hráče třeba. Nevím, jaký z toho jsou výhody nebo nejsou, ale prostě se staneš jakoby takovým sponzorem toho hráče, jo. Prostě takhle jde, No. pomůžeš tomu klubu, nevím, jestli jako z toho dostaneš nějaký výhodný, třeba nevím, místa na stadioně, dres prostě, a potom, účast potom na nějakých těch gala večerech jakoby toho týmu a tak dále. Tak my jsme měli jakoby jednoho takhle, jakoby takového malého sponzora prostě, který jakoby tady sponzoroval nějakého hráče, a on právě říkal, že má manželku, že ona je teda z Ruska, ale že ona učila asi 8 let na vysoké škole, myslím, v Praze, česky, takže umí česky, takže mě seznámil jako se svojí manželkou, nebo s přítelkyní, nebo co to bylo, no, přítelkyně možná, tenkrát. No a tak jako jsme se dali do řeči, no a půl roku jsem k ním vlastně dojížděl domů, kde ona mě jako učila, jako by doučovala anglicky, no ale já jsem Tak to je zjistil, že já super. na to, je to super, ale já jsem zjistil, že já na tohle moc nejsem, že mě to pak jako by začne víc vadit, než pomáhat, že radši jako by spíš na to zkusím přijít sám. Takže jsme to pak jakoby už ukončili, už jsme jako řekli, že už stačí. Hele, a dostalo se to do takové fáze, že vlastně
už ani mě, já už, i když jsem třeba v Česku, když přejdu po sezóně nebo něco, tak mě už ani nebaví jakoby ty seriály a tu televizi sledovat v češtině. Prostě, Čteš v nevím, už, angličtině všechno. no, takže už to začne, už to sám pro sebe všechno sleduju v angličtině a maximálně si k tomu pustím český titulky, ale i tak spíš preferuju anglický titulky, jo. Takže jakoby pak opravdu, když v tom člověk jako tady žije každý den a prostě musí začít komunikovat, že jo, nic jiného mu nezbývá, tak pak jako už, pak se ti to pod tu kůži jako zareje fakt jako rychle, no. Takže, No tak ono takže jako ze tak, no. začátku asi stačí nějaký základní fráze jako brankář, jo, ale... No jasně, to já jsem, hele, my jsme to, já jsem to dělal třeba tak, že samozřejmě já jsem na začátku, jsem se tady musel jakoby seznamovat prostě s tím vším, protože jo, to byl obrovský výstup z komfortní zóny, že jo, přestup do Anglie, aby jsme pak třeba na tréninku, že jo, protože já jsem ten první půl rok prostě dělal dvojku a tak a vždycky, jakoby, když jsme měli tréninky toho typu, jakože, teď nevím, jak to mám říct češtině, že jsme měli takový, jak bych to nazval, prostě ty herní situace, ty herní modely, prostě, co se No jasně, soupeře jasně. týče a vlastně na tom předzápasovém tréninku, že jo, tak jakoby, když jsme měli tyhle modely, tak já jsem vždycky, jakoby, poprosil toho trenéra brankářů, jestli jakoby za ten tým, který simuluje toho soupeře, může jít chytat ten mladý, ten třetí, co jsme ho tam měli. A já jsem si vždycky šel sednout za toho brankáře, za tu jedničku, což v tu dobu byl strašně zkušený gólman, já si myslím 630 let snad tenkrát. A obrovský, ale naprosto neskutečně zkušený člověk a profesionál. Že jo, a on prostě, on na ty kluky mluvil v jednom kuse, prostě na ně štěkal jakoby ty pokyny a všechno a takhle já jsem se třeba učil prostě pokyny na hřišti, že jsem prostě seděl za tímhle golmanem nebo za bránou a poslouchal jsem ho ze začátku. Pak už jsem to samozřejmě slyšel na trénincích v jednom kuse a už to přišlo jako automaticky úplně. Takže jako s tím, to bylo hned, jako akorát problém byl začít prostě mluvit v té kabině, protože podle mě, pokud se s tím nenarodíš, a ten jazyk se jakoby učíš prostě dodatečně, tak prostě podle mě, ať chceš nebo nechceš, tak ze začátku podle mě každýho jakoby přepadne takový ten trošku strach z toho začít mluvit jakoby tím cizím jazykem. V mém případě teda rozhodně, protože že jo, jsem nechtěl říct žádnou hloupost, protože jo, když řekneš hloupost, tak se ti samozřejmě začnou všichni smát, jo, tak jsem se tohohle z toho jakoby hrozně bál. Tak jsem měl jakoby strach prostě, neměl jsem jakoby to sebevědomí prostě mluvit v té angličtině, takže tohle z toho mě chvíli trvalo, no ale teďka už, hele, já netvrdím, moje angličtina je na míle vzdálená od toho, aby to byla perfektní angličtina, to vůbec ne. Jako kdyby mě teďka někdo poprosil, nějaký školák nebo něco, jestli bych mu nepomohl s překladem, tak já toho schopný jako nebudu. To asi ne. No nicméně už jsem s těma lidma samozřejmě teďka normálně schopný komunikovat prostě úplně na denní bázi, komunikovat s těma spoluhráčema, jo. Už nějakým způsobem už mám svůj věk, takže už se spíš i snažím být jako lídr jakoby v té kabině. Jo, a samozřejmě další věci, že jo, musíš tady prostě řešit městský úřad, musíš tady řešit elektřinu, musíš tady řešit parkování, vodu, kraviny, blbosti, tohle to zase potřebuješ jiný slovník, že jo, takovýhle věci a s tím už taky člověk jakoby potom nemá problém, když se jakoby otrká a prostě zlomí se v něm takový ten prvotní strach z toho otevřít tu hubu, tak pak už to jde docela samo i to je jako problém. Hele, tak určitě se tě zeptám. Jsi v tom Gillinghamu, budem furt teda u toho Gillinghamu, No. jo? Jestli jako, když tam přišel, tak jste si řekl úplně, že je to jiný svět, co se týče zázemí a
já nevím, nějakého servisu, víš? Ale jako Když to můžeš servisu, jako porovnat nějak s tou českou ligou, třeba no, s tou jako Spartou, se, dejme tomu, nevím. jak, no, tak to se třeba srovnat vůbec nedá, jako samozřejmě. Jako Gillingham a Sparta určitě ne. Jo, jako Gillingham. Gillingham je, já nevím, já nechci být jako neúctivý, jo, protože přece jenom Gillingham je ten tým, který mě tady dal tu šanci a všechno. Nicméně prostě, kdybych to měl srovnat, tak prostě Gillingham je takovej, jak se tomu, jak to, takový, jako taková, prostě Gillingham je taková přestupní stanice, jo. Žádný obrovský tréninkový centrum, žádný prostě bohatý zázemí nebo něco, jo, prostě, ale taková ta klasická old school záležitost, prostě, kde přijedeš a najednou se před tebou prostě otevře ta obrovská plocha, kde máš prostě na zemi načmáraný tři hřiště, nemáš to rozdělený žádnýma chodníkama, žádnýma stromama, prostě jenom čistě čáry a prostě jedna plocha, tak prostě takhle to, no nicméně říkám, žádný jako velký, jako bohatý zázemí to nebylo, jako má třeba Sparta na Strahově, to vůbec ne. To se zase dá srovnávat až tady s Ipswichem, protože přece jenom Ipswich je, já nevím, Určitě Ipswich je prostě bohatší dva, klub by se dalo říct, asi ne. no, což o to bohatší, ale prostě, co se Gillinghamu týče, tak prostě třeba třikrát větší prostě, jo, klub. Jo, to znamená, že tomu odpovídá stadion, nebo velikost stadionu, velikost prostě návštěvnost, jo, a tréninkový Jo. centrum hlavně prostě, jo, tohle to už je jako, taky říkám, má to svůj věk, není to žádný zrekonstruovaný supermoderní zázemí, ale je to prostě zázemí, který už jako může konkurovat prostě Spartě, Slávii, asi Plzni, já nevím, nikdy jsem v těchto zařízeních nebyl, na Spartě, na Strahově, vím, že na Spartě, na Strahově to teďka No, zrekonstruovali, tam jako to teď hezký, no. jo, takže tam to je teďka určitě krásný, takže už to zase posunuli jinam, ale zase ve chvíli, kdy ty lidi tady vloží prostě ty prachy do tohohle tréninkového centra a zrekonstruují to tady, nebo respektive třeba dostaví nový, tak zase jakoby se to s tou Spartou už zase nebude dát srovnávat, že tady už to bude víceméně na úrovni Premier League, jako. A ne, jako Jo, nemusíš to srovnávat třeba, víš, to ten Ipswich dneska ze Spartou, ale třeba někoho, já nevím, nevím, jaký klub, třeba nějaký průměr jako naší ligy, víš, český prostě. ale Kdybys já to třeba můžu, já srovnal, to, jako. tak, tak, já to, tak já to můžu srovnat třeba se Zlínem, že jo. Já No. když jsem tam byl, tak Zlín žádný zázemí, žádný tréninkový centrum neměl. Jo, já vím, že No jasný, no. my jsme prostě přišli, my jsme prostě přišli na stadion, do kabiny, převlíkli jsme si, kdo chtěl samozřejmě, tak šel já do posilovny, nebo nešel do posilovny prostě. Jo, a pak když prostě přišel ten čas, tak my jsme prostě nasedli do autobusu a prostě jeli jsme někde do okolí, kde jsme měli prostě domluvený hřiště na trénink. No. Jo, což nemohlo být nic horšího, jo, protože já jsem zvyklý prostě se chodit připravit do té posilovny, jo, a prostě trošku tam na sobě jakoby zapracovat, trošku to tělo nastartovat a teď si vem, že si sedneš do autobusu a teď si vem, že se tam prostě ta hlavní tepna nebo ta hlavní cesta prostě do toho zlí, že se to totálně ucpe a ty tam jsi prostě normálně v zácpě a prostě teďka sedíš třeba 3/4 hodiny po tom, co jsi udělal, nevím, půl hodiny, 3/4 hodiny, hodinku jsi udělal v posilovně, žádný šílený trénink, ale prostě to, co ty prostě považuješ za nejlepší, si udělat před tréninkem, jak to tělo nastartovat. A teď si vem, že prostě si kecneš prostě na 3/4 hodiny, na hodinu do autobusu. Tak to, tyhle, já jsem byl rád, že jsem se z těch schodů z toho autobusu neskutálel potom. Já jsem v těch autobusech potom už usínal, totálně se mě vyprchala, jo, energie a tohle to. Takže jakoby já to můžu srovnávat s tímhle. Já vím, že pak ke konci toho mýho angažmá, že se tam Zlín, protože Zlín měl ten tréninkový areál toho Vlasty Marečka, myslím, nebo myslím, že si to říkal správně, což ale bylo vždycky pro mládež, pro dorost a pro mládež. Ale ke konci toho mýho angažmá tam, a vím, že jakoby asi v tom potom pokračovali, takže to tak nějak dali dokupy asi,
možná to zrekonstruovali, nevím, co s tím všechno udělali, a jediný, co si tenkrát ze zimy pamatuju, vím, takže tam udělali úplně z brusu novou, krásnou novou umělku na trénování, kde jsem ale prostě už tenkrát byl, já nevím, 2 týdny, kdy už jsem tam nevydržel. Pak už jsem jakoby odletěl, ale jestli v tom pokračovali, tak možná, že teďka z té svý Varšavy, myslím, že tomu říkají Varšava, tak udělali možná tréninkový centrum prostě pro A tým. Možná, asi. Jo, teď přesně už nevím, jak to tam u nich je, už to nesleduju, nevím, jak to nedávají z toho žádný příspěvky, takže jestli ne, tak ale jestli ne, tak oni prostě furt jakoby dojíždějí do okolních jako vesnic, To je blbý, prostě no. na což je prostě na prd. Je prostě na prd. Jo, a dovedu si představit, že jako no prostě jakoby tyhle typický anglický tréninkový centra jako nejsou všude. Jako. Prostě No, na to jsem se nejsou. chtěl zeptat, víš, protože já jsem samozřejmě viděl na Netflixu Sunderland, že jo, No, a to je přesně ono, no. ale Takhle ty. to, takhle to víceméně vypadá a funguje jako všude. Akorát s tím rozdílem, že někde to prostě je veliký, krásný, prostě luxusní, někde to zas tak veliký, krásný a luxusní není. Jo, A nějaký standard záleží, tam jako je, že jo, furt jako nějaký. záleží, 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 záleží asi na velikosti toho klubu, na nějakých těch finančních prostředcích a tak dále, no nicméně v rámci nějakých těch svých možností ty kluby, ty tréninkový prostory mají, ty tréninkový v úvozovkách, řekl bych centra, centříčka, když to tak řeknu, jo, pak už samozřejmě záleží, jo, ale když půjdeš prostě, jo, tak o Premier League se bavit nemusíme, ale No, to asi vůbec. Když si projdeš Championship, jo, já vím, že my jsme třeba, když jsme jeli na jeden zápas někde ven, tak nás nechali trénovat na Blackburnu třeba, naprosto šílená záležitost. Nedávno jsme trénovali v tréninkovém centru Evertonu, No. to jsem se vám prostě posral na té cestě, tyjo, říkám, tyjo, to jsme to. No pozor, ale to už jsem si myslel, že už nic víc neuvidím, jako. Ale my jsme No. nedávno jeli, kam my jsme to cestovali? My jsme nedávno cestovali do Bartonu, myslím, na zápas. A nás nechali trénovat, my jsme trénovali ten pátek, my jsme trénovali v tom, jak on se to jmenuje, ten Saint George's Park, nebo nevím, prostě to tréninkový centrum anglické No, reprezentace. mě co říká, no. No, že jo, anglické týmy, anglické reprezentace, týmy anglické reprezentace mají svoje vlastní tréninkový No, centrum, nějak jasný, no. Saint James's Park nebo něco No, to je takového. jedno, ten název ne. A no tak to říkám, OK, tak fajn. Co? Tak Říkáš tady to se dobře, někdo, nebo? tak, no, no ne, říkám, OK, fajn, tak tady se někdo prostě posral. Jo, to prostě, To je nejlevel, co se. To je tréninkový centrum. Ty kabiny tam, standardní obyčejní kabiny pro nějaký hostující týmy, jako jsme byli my, tak jsou velikosti hokejové kabiny, prostě obrovský, gigantický. To asi 20 sprch a prostě celkově, jako v jedné té budově prostě, já nevím, kolik tam může být těch místností, no mraky. No a celkově nás nechali trénovat na hřišti asi číslo 16, jo, takže a to tam ty hřiště ještě dál pokračovaly, jo. Takže No jako ta Premier League, víš co, na to se ani jako nemusím ptát, tam je to strašně bohatý ne, to tak zázemí, tohle víš co. to není Premier League, tohle No to je jako jasně, jakoby, ale umím si představit, že i ale anglická repre bude mít strašný servis, jo, víš co, ale to. říkám, ale když si projdeš Championship, tak tam prostě ty týmy mají krásný, obrovský prostě tréninkový centra, prostě to je sen, No takže by jo, se pak to když dalo si říct, že vlastně ta třetí liga už je docela skok, jako by z té druhé, když to porovnáš ty Ne, ceny. to vůbec, to máš Premier League, No. pak dlouho nic, pak máš Championship, pak dlouho nic a pak máš League One a League Two. Jo, a to, počkej, a ta League Two, no tak vlastně si nehrál, no, ale tam už je to Ne. asi fakt, jako, že to asi není nic moc, jako. No, je to zase prostě o level trošku No, níž, prostě než vole je prostě vlníš, League jakoby, One. no.
Jo, přece jenom, když si projdeš tu League One, tak furt to jsou týmy jako Portsmouth, Charlton, Ipswich, Sunderland, Bolton, Wigan. Jo, to Jako to jsou Sunderlandu prostě, se mi to líbilo z toho dokumentu, jako no, to ale... jsou prostě, no a takhle to de facto, takhle si můžeš představit, že to vypadá na Charltonu, na Portsmouthu, u nás, na Wiganu, protože to jsou prostě týmy, který prostě ty tréninkové centra prostě měli, že jo, protože to jsou týmy z Premier League, takže No jasně, no. oni si to Tenkrát za ty prachy koupili, prostě no. tenkrát postavili, takže oni to mají doteď a teď prostě právě se snaží se z těch sraček tady vyhrabat a dostat se do té Championship, kde už to zase je jiný svět, jako. Jo, takže jako, jo, a pak samozřejmě ten průměr, jako je prostě třeba ten Gillingham a ty další týmy, ty z té střední tabulky, tak už prostě zase to zázemí je o trošičku nižší level, prostě nižší kvalita, ale furt tam jako je. Jo, pořád prostě tam něco je a je to prostě něco, že jo, když bych to měl srovnat prostě se Žižkovem, jo, nebo třeba No, s tak to Vaš, nevím, ale... ne, nebo třeba s Vlašimi, jo, No. tak to je prostě, To nejde ani, ale... já jsem třeba vždycky říkal, prostě já bych přál některým těm klukům tady, aby si tohle to vyzkoušeli. Život ve Vlašimi, jo, třeba. Tyhle, to by byla škola jak prase pro některý, jako. To by koukali, tyvo. No hele, to zázemí, já jsem jenom jako to chtěl, aby to porovnání prostě, no, tak jako vždycky je ten level asi cítit prostě, když je to Championship a Premier League, to už asi úplně svět, jako no. Ne, tak to je. Tak ježišmarja, Premier League tam. No, jako třeba ten Leicester, že jo, ten má teď úplně nový to centrum, No, ty hřiště teď. tak ne, no, nevím, jestli jsi viděl třeba Liverpool, že jo. Ten Leicester jsem, jako teď, ale asi No, tak, každý tak prostě Liverpool, má víc centra. tak Liverpool podle mě teďka někdy v létě otevřel, nebo ještě než skončila minulá sezóna, někde během jara léta, tak otevřeli taky nový tréninkový centrum, že jo. Liverpool, kamaráde, Liverpool. Dovedeš si představit, jak to může vypadat na Liverpoolu? Vole. To To prostě, neumím. to musí být nechutný, jako, nechutný. Ale což o to, já jsem třeba, ale třeba když se podíváš, to si najdeš, to si můžeš najít třeba na Instagramu, vlastně teďka, jak postoupil do Premier League ten Brentford, No. myslím, říkám to správně, Jasně, jasně. tak oni ještě než, ještě když hráli Championship minulou sezónu, tak si taky jakoby otevřeli nový Nový. tréninkový centrum, Aha. zrekonstruovali, postavili. A to je takový útulný, takový, to už, to zase jako, to zase není prostě Liverpool, Chelsea, City, jo, nebo něco takového gigantického, ale prostě, Arsenal ale třeba. můžeš, no tak, ježišmarja, to, tam vlastně, to je taky vlastně, to bylo, tam když jsem byl tenkrát, ty vole, Jo, tak to nám řekni vole. o Arsenalu něco. A tak to já ti nemůžu nic, to už je, to už je, už mě bylo 15, tyjo, to už je strašně dávno. Ale abychom tady nerozebrali každý klub, to by to bylo na dlouho, To ale... už, to už, to už, to už je, to už je, to už je půlka mýho života pryč, tyjo, tohle. No počkej, a Ale. ty máš jako ten názor, že třeba když už je to gigantický do centrum, tak už se ti to osobně vůbec nelíbí. Ty máš radši to útulnější prostě. Ne, je to absolutně ale mimo realitu, jako. Jako, je to luxus, je to super, prostě je to něco, co si, Jako víš, ale... pokud se tam nepřijedeš podívat, tak to je prostě něco, co já ti nedokážu popsat. No já vím, to musí být Já, neskutečný zážitek, jako, ale... my jsme teďka třeba v létě, když jsme v přípravě, tak my jsme hráli jakoby tréninkový zápas s Fulhamem a jeli jsme do jakoby jejich tréninkového centra, Fulhamu. Čili teď nevím, jestli jsou v Championship nebo furt Premier League, to, Teďka Fulham je v Championship zase ale... zpátky. Jo, my se furt to střídá, veď, to je jaký... Oni furt padají, postupují. Ale normálně, ale představ si, poslouchej pozorně, já ti povídám o tréninkovém hřišti, o tréninkové ploše. No, povídej. V životě jsem nehrál na lepším hřišti, než na Fulhamu v tréninkovém centru. Chápeš to? A pak ty vole jdeš a jdeš se koukat na Teplice, ne? Který prostě No tam jsem člověče možná kdyby dneska ta... chtěl jet, no, Ty vole, já nevím, kdy to bylo nějak... ale Teplice asi nebudem rozebírat, to jako, To to bylo je fakt. snad nějak únor, březen, duben vlastně teďka tohohle roku, že jo, když začínali vlastně tu jarní část sezóny, no, já jsem na to koukal, říkám, ty vole, to prostě,
To prostě není možný, že prostě to hřiště může být v takovémhle stavu, jako. No i ten Jablonec si měl problémy, no. O tu zimu je to tady prostě, víš. No Jablonec, dobře, Teplice a my tady máme Jablonský. taky zimu, tak No jako pozor, jasně, no, ale... my tady máme taky zimu a my přes tu zimu taky hrajeme. Nebo ne taky. My No vy přes tu zimu hrajete, hrajeme, no. v Česku No. se přes zimu nehraje. Nehraje, no. Ale i jo, nám tady, hele, to, nám tady to hřiště taky umí zamrznout. Jenže já si prostě myslím, že já nevím, tady se o to prostě starají jinak, jako. O ty Taky si hřiště. myslím, no. Jo, jako ono víš co, ono prostě když já když na to pak koukám a ono, když na to hřiště necháš napadnout prostě 40 čísel sněhu, tak nemůžeš potom čekat, že to hřiště budeš mít jako v nějakém stavu. Já prostě ne, já prostě mě absolutně přišlo šokující to, že oni to hřiště jako nepřetáhnou žádnou plachtou, jako. Nebo něco. Což nám tady třeba dělají po každém tréninku, jako až přijde zima, já nevím, prostě sledem únor, tak prostě jasně, nejsou tady, ne, není tady minus 20 přes noc. Není. Je tady minus 6 přes noc. Nicméně pro to hřiště to stačí, aby to hřiště zamrzlo a bylo totálně nepoužitelné. Jo, nicméně tady prostě my dotrénujeme, tady ty chlapi toho hřiště prostě dají dohromady a přetáhnou ho prostě plachtou po celý dílce Tak a to to úplně hřiště nevím, prostě jestli to v Teplicích takhle funguje, no. a to, a to hřiště, mluvím o tréninkovém, No jasně, ne o jasně. hlavním hřišti, ale to tréninkové hřiště prostě pod touhle plachtou za prvý nezapadá sněhem, takže potom z toho nebude takovýhle oraniště, ale hlavně pod tou plachtou ani nezamrzne. To znamená, že chlapi ráno vstanou, těsně předtím, než mi na to hřiště jdem, tak tu plachtu stáhnou a to hřiště je krásně připravený. Jako. Dobře, místama to může být třeba trošku namrzlejší nebo něco, ale jinak svým způsobem na tom hřišti se dá trénovat prostě celoročně, když prostě ho takhle jakoby ochrání. Ale ono, když já na to pak koukám, že v Česku prostě na to nechají napadnout 40 čísel sněhu a prostě nic s tím nedělají, no tak se nemůžou divit, že na tom potom nejde hrát, že jo, ten fotbal. Pak je taky samozřejmě otázka těch podkladů, že jo, protože hádám, že podklad tady u nás, že to hřiště je prostě postavený na úplně jiném podkladu než v Česku, protože sadím si, nebo myslím si, že to asi stojí nějaký peníze a většina těch hřišť v Česku třeba bude jakoby na přírodním podkladu, nebo to bude spíš takhle jakoby udělaný, to znamená, že pak samozřejmě to vypadá, jako to třeba vypadalo v tom Jablonci, že jo. Takže ono taky je otázka, jak to mají udělaný jakoby v tom podkladu, že jo. Ale Takže ještě takhle odbočím a sleduješ nadále i Českou ligu takhle. Koukám na výsledky samozřejmě, výsledky sleduju, čtu si prostě nějaký zprávy, když jako se píše něco zajímavého, tak si i pustím jako sestřihy. Není to jako, že bych Jo, tak to pravidelně, chápu. není to jako, že bych pravidelně a všechny sestřihy si pouštěl, ale tak nějak, když vidím nějaký zajímavý výsledek, nebo když si přečtu, že se dělo něco zajímavého v nějakém zápase, tak si to pustím, ale jinak jako mám přehled o výsledcích, to jo. Když hrajou nějaký evropský poháry, tak to se stává, že to dokonce jakoby dávají i třeba tady v televizi, takže jakoby mám šanci se na to i jako podívat, takže jako úplnou tmu jako v tom českém fotbale jaký nemám. Tak jo, to jsem dal jenom lehkou odbočku, teď bych se chtěl vrátit teda k tomu Ipswichi. No. Tak ty už to vlastně řekl, vlastně, že z toho Gillinghamu to je takovej, nevím, přestupní stanice si to nazval. Tak, Jellingham, no. no, tak jako chápu, že ten Ipswich je, řekněme, že i finančně to tam bylo lepší, i prostě lepší zázemí celkově. No, to jo. Tak, takže, a měl jsi třeba i jiný nabídky od jiných anglických týmů, nebo třeba úplně kam jinam, do jiné země? Ale do jiné země jsem ani neřešil. To jsme ani možná, jo, možná, nevím, ale to jsme jako ani neřešili. To vůbec, ale když jsem jakoby skončil v tom Gillinghamu, tak samozřejmě tam probíhaly nějaké spekulace, Jo, ale počkej, ty jsi ono tam víš co. skončil jako volný hráč, nebo jsi tam měl smlouvu, No, člověče, teď? ne, já jsem v Gillinghamu ukončil jako volný hráč, skončil. Jo. Protože, no to je jedno, to bych se v tom nevrtal.
to je jedno, ale pak jakoby samozřejmě tam probíhaly různé spekulace a tak dále, jenže ono je taky otázka, do jaký míry to je práce těch agentů, že jo, aby prostě mě zvedli jakoby ten můj profil, ale vím, že jsem tam měl ještě nabídku, řešil jsem ten Ipswich a v ruce jsem tam měl ještě nabídku z Wiganu a dokonce a Zvigenu. my A myslím si, že tenkrát ten Wigan před těma 2 rokama hrál Championship a dokonce si myslím, že jí trénoval právě tenhle ten Paul Cook, ten Wigan. Ale tamto jednání ze strany toho Wiganu, to jednání bylo dost jako nejistý, takový neurčitý, dost divný. Když to jakoby Ipswich ten byl, tam to bylo jasný, jako tam jsem to spíš, tam jsem byl divnej spíš já, jako Aha. vyjednání s Ipswichem, protože prostě jsem si chtěl nechávat otevřený dvířka No. chvíli, že jo, prostě jsem čekal, Jo, jasný, chápu. jak se to všechno prostě vyvrbí a tak dále, takže v jednání s Ipswichem jsem trošku to protahoval já, byl jsem trošku divnej já, ale nakonec prostě jsem to zvolil jako nejlepší možnou variantu, nicméně, když se podívám zpětně, tak asi úplně šťastný krok to nebyl. No šťastný krok to nebyl, no tak jako odehrál tam celkově, teď zase nevím, jestli to tady na tomhle sportu je přesně, jo, ale 57 zápasů za 2 sezóny. Jo, to je dost hodně, Jako, no. no, jako to jsou ty, to není ta letošní. A vlastně to je vlastně tvoje třetí za Ipswich, jo. No, Říkám třetí, to dobře. no, ale tohle to bude taková sezóna, nesezóna, jako pro mě, osobně, jako. Takže. No ještě ono tam totiž taky bylo nějak, já si to pamatuju, když tam přestupoval, tak on ten Ipswich nesestoupil náhodou do třetí ligy z té druhé. Sestoupil, Jo. Protože to se nějak i jako říkalo, jako je té veřejnost, jo, to zase nesmíš brát tak vážně. Jakože, že tě spíš viděli v té druhé lize, víš, třeba osobně, jakože. no, tak ono, jakoby samozřejmě ten plán byl takový, že jo, a my jsme ještě třeba v prosinci, já nevím, v prosinci, tak my jsme podzim měli naprosto famózní, jako. My jsme měli naprosto famózní podzim a ještě snad do Vánoc nebo někde v prosinci, my jsme jako tu ligu vedli třeba o 9, 10 bodů, jako. Vedli, my jsme první, jako. No, a pak, když mávneš prostě kouzelným proutkem, jako. A tam je to fakt v té anglické lize jako i, když to řeknu, první, druhá, třetí, ta čtvrtá, to nevím tolik, ale tam se to strašně mění, že jo? Tam jako když jsi třeba v zimě první, tak můžeš skončit klidně No. osmej, že jo? Tam to fakt jako není tak jako. Proto v naší situaci teďka absolutně jakoby není důvod k nějaký panice, protože prostě tam se to bude lámat, tam se to bude lámat po Vánocích, jako všechno tohle. No já jsem na to Takže jako koukal, kdy ten, jste v tabulce, no. no, ale to se prostě bude až s Vánocema se tohle to bude teprve lámat. Pokud budeme tam, kde jsme, okolo Vánoc nebo měsíc po Vánocích, tak pak ano. Pak už tu sezónu bude dost těžký zachránit. Ale pokud se z toho začne po těch Vánocích zvedat a budeme dělat ty výsledky a tak dále, tak jako není vůbec problém jako postoupit z prvního místa ještě. Protože prostě Je to dost vyrovnaný, koukám, no, Tady takže jako. můžeš 2-0 porazit jasného favorita, jasného lídra, prostě můžeš 3-0 prohrát s posledním. Jako. Tady to vůbec není problém. Hele, a ještě se tě zeptám z té třetí ligy, kdo je tam třeba takovej jako hodně nepříjemný soupeř? Hodně nepříjemný soupeř, Kdybys to nějak jo. sečet za ty 3 sezóny někoho. Pro mě to bylo vždycky to Peterborough, který postoupil jakoby do Championship. Nebo Ty pro klidně i mě byl. jako třeba fanoušci, víš, jako že na tom stadionu je tak bouřová Aha, atmosféra, tak, že je to tam jako. jo, tak to nevím, ale pro mě to bylo Peterborough, ty se 2 sezóny předtím. Jo. To prostě pro mě bylo z nějakých důvodů, prostě totálně. Počkej, a ty tady nevidím? Nejsou No, na. ty jsou v Championship teďka Jo. postoupili. Počkej, nehrál za ně ten Tony náhodou? Jo, ten mě pár gólů taky dal, no.
No, pár gólů. Asi dva nebo jeden mě dal. Mě osobně, Jo, to, jo, tobě. Ten se mi strašně asi líbí dva. jako útočník teda. No, takže ty pro mě byly, no, ale ještě co, abych si tak jako vzpomněl. Jako třeba na tom Sunderlandu, víš, já to mám teď, jak jsem viděl ten Netflix, tak jsem si to No, nějak oblíbil, ten klub. A... tak jako Sunderland, tak to je prostě obrovský, tak to je v podstatě Ipswich v bledě modrým, že jo, prostě obrovský, obrovský klub, obrovská historie, strašná fanouškovská základna, prostě za mě by tyhle dva týmy měly být na prvním a druhém místě, jako na konci sezóny. No, abych Sunderland rád viděl v Premier League, ale to je ještě asi dlouhá cesta, jako no. Tak to já bych rád viděl ten Ipswich, že jo, taky tam patří, No, jako. tak jako to samozřejmě taky, Ale ale je to těžký tam jako jo, tak. strašně sehnat. Ty, víš co, ty hráče prostě, vem si, že se stoupíš z Ale ta Premier League prv... a ale... sežeň hráče na druhou No. ligu. Jo, nebo i na tu No, pak ale ta... třetí, jako to je fakt těžký. No, to je jedna věc. A druhá věc je, že ta premiéra taky není nafukovací, že jo? Takže ono... Není to úplně jednoduchý, no, tohle to. Ale se podívej, Watford, Fulham, ty furt lítají nahoru, dolů, prostě. Ale upřímně normálně ti garantuju, já ti normálně říkám, No. že prostě já, když mám možnost se koukat na zápas Premier League nebo na zápas Championship, tak já normálně volím tu Championship třeba. Prostě já nevím proč, ale mě ty zápasy prostě přijdou mnohem atraktivnější, mnohem zábavnější než prostě Premier League. A to No, tak ono se jako... záleží, jaký zápas, taky víš co, ale... No ne, to je tak... Já bych řekl, to je prostě z 10 tak 8:2, jako. Fakt. Volil bych radši 8 zápasů v Championship než a 2 v Premier League, než třeba obráceně, jako. Protože opravdu jako ten a Premier League mě už přijde, jako, že už se ten fotbal jako začíná jakoby zpomalovat, taktizovat, víš. Neříkám všechny zápasy, to určitě ne, někdy to je prostě šílený, prostě nahoru dolů, jako to opravdu jsou úžasné zápasy, jako. No nicméně ta Championship, to je prostě válka, že jo. Tam máš, v Championship máš 24 týmů a abych nekecal, abych No. jako úplně nekecal, tak 23 z těch 24 týmů chce postoupit do té Premier League a To je zasloužit si šílený. ty a zasloužit si ty prostě odměny, ty prachy, ty finance a jo, Premier League, já vnímám Premier League už jenom jako takový bonus, takovou odměnu, takovou třešničku na dortu. Jo, netěžuje Ale se tam League, dostat, League, samozřejmě. přesně tak, to už je taková odměna, ale Championship a League One, to je prostě válka. Prostě všichni z té ligy chtějí postoupit, opatrovejš, a přesně podle toho to na těch hřištích i vypadá, jako. A proto i ty výsledky jsou prostě naprosto pro mě nečitelný. Prostě jednou to dopadne takhle, po druhý to dopadne úplně jinak, jako. Jo, takže nevím, pro mě, jo, pak taky, co se týče fanoušků, jo, ono taky, když se podíváš, co chodí na zápasy v Premier League většinou, já nevím, na City a na Arsenal a já nevím, třeba na Manchester, to už taky většinou vidíš, já neříkám všechno, ale to jsou taky různý Aziati a já nevím, co všechno, co tam přijeli na vejlet a prostě udělají si zastávku na stadioně, jenom aby si mohli udělat selfiečka a měli zážitek. To prostě úplně, to taky úplně není jako taková ta čistá fanouškovská základna, ale ono pak, když přijedeš do Sunderlandu, kde tyhle No, tak mají tím vlastní, žijou, že jo. kde mají vlastní rádio prostě o tom týmu a tak dále, když to vlastně viděl v tom seriálu, že jo. No, jasně, Tam no. prostě, lidi skončí v práci a jediný, co je v sobotu ve 3 zajímá, tak je prostě fotbal. A takhle to prostě jako vypadá v Championship, jo, nebo v té League, a to takhle přesně takhle vypadá. Takhle to třeba vypadalo, když jsme hráli na Sheffieldu. Já si pamatuju můj úplně první zážitek v Gillinghamu, tak mě vzali, tak já jsem podepsal, jsem tam byl pár dní a jel jsem se prostě podívat a můj úplně můj první zápas, na který jsem se měl podívat, vlastně jako, já jsem byl jako trojka a možná jsem ani nebyl vedený jako trojka, já jsem tam seděl potom na tribuně, jo. Tak ještě tenkrát tu League One hrál Sheffield United. Tak jsme tam hráli na tom Sheffieldu. To bylo, vole, něco neuvěřitelného, jako. Co tam ty lidi předváděli, prostě. Jo. No a když Takže... se dostanu teda k tomu vašemu stadionu, má to 30 311 Jo.
kapacitu, tak já jsem teď nekoukal na fotky jako šíleně hezký stadion. Je to klasický, anglický, typický, krásný stadion, ale už má jakoby svůj věk, no. No jasný, no. A fanoušci, jaký tam jsou? Je tam Fantastický bouřová úplně. atmosféra, bouřlivá atmosféra. Fantastický, já si myslím, že máme jedny z nejlepších fanoušků minimálně v Ligue 1, jako. Nebo on je to asi Fantastický. jako, ale takhle to v té lize, já nevím, jako mně to přijde, že v té Anglii prostě každý prostě miluje fotbal, víš, a že jsou všude fanoušci na stadionech. A... Já ti garantuju, že prostě v sobotu ve tři, prostě pro 3/4 populace v Anglii neexistuje nic jiného, než prostě fotbal, než zápas. Může víš co, když Prostě se koukneš na jediný. Českou ligu, tak na No, Teplice, jak mají velký stadion, tam přijde, já nevím, no, tisíc lidí, tak já víš to co, vím. jako to No, prostě... tak já to vím, no. Když na Duklu, vole, chodí 230 lidí, vole. No. V No, Praze no počkej, máš, vole, milion. a je to teda Máš plný, jako milion. je to všechno plný, máš 30 tisíc kapacitu, No tak... ne, všechno ne, ale teďka jsme hráli, vlastně včera jsme hráli s tím Sheffieldem, s tím Wednesday, což jakoby tyhle z ty League One je, nebo byl jeden z největších zápasů, že jo, když se prostě potkali v podstatě dva championship týmy, tak bylo Jasně, no. necelých 22 tisíc, že jo. Jako přijde jich Takže asi dost, když to řeknu takhle, jako třeba plná bylo necelých. kapacita vždycky není, ale jako Ne, říkám, 22 tisíc bylo včera, takhle necelých. to v Česku jako není moc, není moc jako není chleba, No no. a vem si, že tady ti to chodí na třetí ligu, jako. No právě, to jsou právě strašný rozdíly, no. Já si pamatuju, když jsme, to bylo ještě, myslím, to bylo za Gillingham, nebo už možná za Ipswich, teď No. možná bylo, nevím, teď nevím, možná za Ipswich, nevím, ne. Já ty vole ani nevím teďka. Nevím, to je fuk, ale hráli jsme na Sunderlandu. No, povídej. A tam přišlo asi 39 tisíc jako lidí. Prostě v sobotu. Na třetí ligu. 39 tisíc, kamaráde. To prostě, to je něco neskutečného. Jako. Jako Nebo 36, mě jich je strašně nebo tak líto něco. prostě, no, víš, že prostě takhle, jako ten dokument je fakt skvělý, to jako, kdo to neviděl, tak bych fakt doporučil se na to podívat, protože Tak on ten dokument je nějak zachránil, ne? no to ano, tak Jakoby. jako asi za to dostali nějaký prachy, že jo, No. ale Ale mně se líbilo, jak ten dokument ukončili, jak ten dokument ten, ty, jak on se jmenoval, ten, jak on ho ukončil no byly dvě série, tím, jakoby, no, ale no, ty tak nevím, co ten myslíš. majitel, nebo ne, spolumajitel, nebo ten prostě výkonný ředitel, nebo něco, tak on ten dokument v podstatě ukončil slovy, že prostě udělají všechno pro to, nebo doufá, že prostě ten Sunderland nebude v té League One další 2 nebo 3 roky. No, a teď to jsou zhruba ty 3 roky, co jsou pořád v League One. No teď jako jsou druhý, že jo, jenže jak jsme o tom říkali, že jo, teď je září, že jo, a jako Hele, to je strašně dlouhá cesta. to, že jsou teďka druhý, ještě nemusí vůbec nic znamenat. Ale je pravda, že za prvý už by tady odsaď měli vypadnout, to za A. A za B, prostě jako mají na to tu kvalitu, je mně sympatická práce toho jejich manažera, Hele, nevím. takže o ten postup určitě hrát budou, ale ideální by bylo asi první, druhý místo. Hele, tak teď Takže se přesně možná tak. budeš smát, jo, ale protože já každý rok kupuju FIFU, že jo, a No jasně. vždycky mám prostě rád si založit spíš té třetí ligy anglický si založím tým, No většinou ten jasně. Sunderland, no a teď No. si pamatuju, že, nevím, jestli to byl minulý rok nebo letos, to je jedno, jsem si za to založil, až jsem hledal brankáře, ne, no a teď jsem tam viděl nějaký Tomáš Holý. Tak jsem ho tam koupil, no. Výborný A kluk, že jo, chytáš samozřejmě. dobře ve FIFA, No, to si nemyslím. Já mám tu loňskou FIFU, jo, tu 21. no. No ona teď A vychází za 5 dní nová, no. Za 5 dní, myslím, Já ne? bych se, já bych se tam už asi čtyřikrát jsem se chtěl prodat, protože jo, No ale strašný víš se co, tam jak, přivádí když za ty ty. měříš 206 cm, tak jako víš co, tak jsi strašně vysoký, tak ono v té FIFA je to No tak udělané, že jako chytne všechno, nebo jako všechno samozřejmě, pak ty... ale jsem hrozně pomalý, jo. No jo, ale tak Já to je to vím, FIFA, jako to nemusí. hlavně. To jako nemusíš říkat, že ne, já to vím, tak ty hrají za Sunderland, já samozřejmě hraju za Ipswich, jo. Tak to bylo jenom o té FIFA, takové odbočka a...
Hele, tak se dostaneme na tvůj den. Jak vypadá tvůj den? Nebo takhle, ještě to upřesním. Protože tak jako to větrem musím vysvětlovat, ale co takhle mi fotbalisti říkali, tak prostě mají ráno trénink, jo. Pak v nějakým klubu, někde to ani není, je prostě nějaký oběd a pak mají dopoledne volný v podstatě. Jako normální tréninkový den. Ale já si No, prostě jistě, no. myslím, že v té Anglii, nebo co takhle vidím třeba na Manchester United, prostě jsou tam skoro jako celý den v tom areálu, víš, v tom tréninkovém centru. Tak se chci zeptat, jako jak to No, vypadá to třeba v té jako třetí úplně, lize u tebe. tak jako úplně nevím, v Manchesteru jsem ještě nebyl, Mně stačí Ipswich, jo. ale jinak jako u mě to nevypadá jinak, jako u mě to vypadá stejně, jako my jsme třeba, hele, já to rozdělím jakoby na přípravu a teďka na sezónu, jako my když jsme v sezóně, tak já de facto řeknu třeba v 9 začnu, nebo já prostě třeba po 8 přijedu prostě do toho tréninkového centra, dám si tam prostě snídaní. Jo, jako to, že my tam máme k dispozici jídlo, to jako jo, máme tam k dispozici snídaně, máme tam k dispozici obědy. No to je taky asi další věc, protože v Česku asi ty snídaně jsou úplně zvykem, No víš, jako. to je úplně super jako věc třeba, prostě mít jako tuhle tu kantýnu a Takže nebo tam máš tuhle jako jídelnu. všechno, vajíčka, já nevím, nějaký No vločky a jasně, všechno no. prostě. Jo. No všechno, no. Všechno, všechno, všechno. Všechno, všechno. A takže já de facto třeba v 9 začnu, kdy prostě jdu do posilovny, buď jdu sám, nebo nám se jakoby teďka hodně věnuje, prostě my máme kondičáka, který se hodně věnuje brankářům, tak záleží, jestli jakoby pro nás ten den program má nebo nemá. No nicméně prostě v 9 jdu do posilovny, a pak třeba, nevím, ve čtvrt na 10, teda ve 3/4 na 10, nebo v 10, ve čtvrt na 11, jak, já nevím, jak, záleží, jak oni to mají prostě naplánovaný trenéři, tak prostě začneme na hřišti, jakoby golmaňák. Takže my máme prostě třeba, já nevím, třeba hodinu 10, prostě máme čistě golmanský trénink. A pak se třeba na hodinu ještě připojíme prostě ke klukům, jakoby na nějaký různé věci. No a tím to pak skončí jakoby na hřišti a pak třeba no, pak už bývávalo to rozdělený, teďka už to je většinou spíš na tobě a máš možnost jít prostě, máme většinou 3x týdně máme posilovnu, většinou když hrajeme sobota, tak máme normálně pondělí, úterý, středa, máme posilovnu odpoledne ještě, nebo jakoby po tom tréninku a záleží na tobě, jestli tam půjdeš před obědem, a nebo jestli si dáš oběd a pak půjdeš prostě do té posilovny. To nicméně tak či tak plus minus třeba ve 3 se dostanu domů, ve 3 o půl čtvrtý, ve 4, nevím, třeba řeknu mezi 3/4 se dostanu domů a mám toho tak akorát takhle, že ještě, abych ještě něco dělal, jo, takže já si pak prostě uvařím čaj a natáhnu si nohy a prostě nedělám už nic. Jo, to je teďka v sezóně. Takže ty si vlastně jako jídlo děláš v podstatě večeři, by se dalo říct nějaký a plus nějakou No, svačinu možná jako potom, nebo. jak se to vezme, jak máme ty obědy, tak já si vezmu krabičku, do té krabičky si nalijem Jo, prostě takhle. jídlo, No tak to je takže hodně ani to dobrý. nevím, takže si přivezu jídlo už vlastně sebou. Ale jo, jakoby, a co se třeba přípravy týče, no tak tam se mě to protáhlo, já jsem domů chodil třeba ve 4/4, o půl šestý, jako. Jo, tak ta příprava, to je náročná. Tam se nám to jako fakt protáhlo, ty vole, na celý den, doslova, jako opravdu ten program na celý den. Teďka říkám, no, teďka záleží prostě, co to je za trénink, že jo, jestli to je předzápasový, pozápasový, nebo jestli to je prostě uprostřed týdne bez zápasu a tak dále. Ale když hrajeme sobota, tak většinou pondělí, úterý, středy, a tak se dostávám domů prostě fakt třeba ve 3, o půl čtvrtý se třeba dostanu domů, tak nějak ve 4. Jo, protože samozřejmě tam ještě probíhá jakoby nějaká regenerace, že jo, máme tam možná nějakých masáží, prostě ledová vana a tak dále. Takže když toho člověk jakoby využívá, tak fakt třeba ve 3, ve 4 se dostanu domů a pak už se mě nechci dělat nic, jo. Už to mám plný zuby. Hele, a když si tam vlastně, no to je jedno, jestli jsi přijel do toho Gillinghamu Ipswiche, ale jak je to tam třeba s bydlením, jako jestli to ti
klub třeba pomůže jako najít nějaký bydlení, nebo si to musíš hledat sám. Hele, v Gillinghamu jsem si ho hledal sám, ale tam to bylo strašně jednoduchý, protože v Gillingham je prostě díra, jako, to je hrozná díra. A to každý ví, jako, to na to já jsem byl i Jo. jako, na to já jsem byl i jako upozorňovaný, Já to že třeba vůbec nevím, jako, víš, jako takhle, takže to jo, znám. proto to říkám, já, někdyž úplně poprvé ten můj agent jakoby vyzvedával na letišti a No. jeli jsme úplně poprvé do Gillinghamu, tak on mě prostě říkal, jaká je situace prostě s těma golmanama a jaký tam trenér a tohle, to prostě říkal, jdete, ale říkal, že prostě to místo je strašná díra, ale hrozná, prostě to je šílený a měl pravdu, je to prostě hrozná díra, tam opravdu není co dělat, jako není kam jít, není prostě co dělat, no prostě šílený místo, jako fakt hrozný. Či jako, kolik to má třeba Ale obyvatel ten hele, třeba Gillingham? 100 tisíc, to je velikosti třeba Hradce, ale nemůžeš, Aha. ale víš co, ale musíš to brát tak, jakože v porovnání s Českem to je třeba 10-tisícový město, protože že máš milionovou Prahu a k milionový Praze máš 100 tisícový Hradec, ale máš 10 milionový Londýn a k tomu máš prostě tohle 100 tisícový město, to znamená, že to je velikosti 10 tisícového města, jo? To je prostě jak Krychlov třeba. No, jasný, jasný. Ale víš co, ale jde o to, že jakoby ta kultura tady, ta kultura prostě a to všechno, že to jakoby s tím Českem nemá vůbec nic společného. My u nás v Česku, my ty města umíme mít hezký, krásný náměstí, prostě nějaký krásný jakoby místa, kde můžeš jít na procházku, na kafe a tak dále, což tady v té Anglii prostě třeba není, jako. V Anglii prostě tyhle ty věci neumějí. Oni neumějí mít krásný zelený náměstí třeba, nebo krásný jakoby místa, kde se můžeš jít projít, nebo tak něco. Prostě to tady v té Anglii prostě nemají. Jo, takže ten Gillingham to bylo prostě strašné místo, ale bylo tam jedna oblast, jedno jakoby místo, kde vyrostly de facto úplně čerstvě, to jako ještě byly vlažný ty baráky, ty paneláky, ty bytovky, úplně nový, fakt jako tam bylo já jeden, dva, tři, čtyři, pět, asi šest úplně nových čerstvých, fakt pár měsíců nebo rok, dva starý jakoby budovy, já nevím, pěti, šestipatrový a v tom byly jako úplně nový byty, které měly buď jednoho nájemníka, nebo ještě tam v tom bytě třeba nikdo nebydlel jako předtím. A ještě tam rostly další asi dva nebo tři, které už tam teďka jakoby vyrostly. Potom, co já jsem jakoby, už pak jakoby odjel z Gillinghamu, tak tam ještě dostavili asi dva nebo tři další jakoby z této oblasti. Takže jakoby tam šlo jenom o to najít prostě nějaký hezký, ideální prostě byt v této lokalitě. To nebylo vůbec jakoby těžký. Nicméně místo jako takový stálo za prd. A samozřejmě těžký to je v tom, že nevíš jako kde, v jaký lokalitě jakoby to hledat, protože nevíš jako jestli to můžeš, jak daleko to můžeš třeba hledat od toho Gillinghamu a tak dále, protože já zase nejsem člověk, který by rád jako dojížděl moc daleko, jako by No třeba, že jasně, jo. chápu, no. A prostě tam třeba v tom Gillinghamu byli kluci, kteří dojížděli, já nevím, třeba hodinu a půl, hodinu tři čtvrtě před tréninkem prostě. No jasně, no. A pak hodinu a půl zase domů, jako, protože bydleli na okraji Londýna třeba, nebo v tom Essexu, nebo tak, jo, což je pro mě naprosto nepředstavitelný. No, nicméně pak jakoby tady ten Ipswich už je zase něco jiného, to už je zase prostě větší. To už je, jakoby, jak máš v porovnání Hradec v Česku, tak dá se říct, že máš Ipswich v Anglii, takže tady už jako, tady mají taky jakoby takovou, ten mají přístav, okolo kterého mají prostě postavený byty, nicméně ty byty, já mám byt, prostě já jsem volil takový největší, já jsem volil nejmenší zlo, dá se říct, a ten byt je 15 let starý, takže je to prostě znát. Nicméně lokalita je krásná, mám výhled prostě na západ slunce, na lodě, prostě když se tady dějou nějaký kulturní akce nebo něco, prostě nějaký trhy nebo něco, tak mám na to krásný výhled, prostě jo, žije to tady, lidi tady prostě fungují nebo něco, tak je to super, ale já když prostě potřebuji jít do města si pro věci, tak prostě si tam udělám
jakoby pěknou procházku, tak to už je jako fajn. Pomáhal mě s tím teda klub, jakože to hledání bylo hrozně, klub nebo jeden člověk jakoby z klubu mě s tím pomáhal a bylo to jakoby hrozně mě to urychlil, to hledání toho bydlení. Jo, ale nicméně jakoby už taky, nevím, jo, dá se tady bydlet v Colchesteru, Colchester je tady v podstatě za Jo, rohem 20 jsem na minut, to koukal, no. 20 minut prostě od Ipswiche, jo, kde taky prostě někdo bydlí, jo, já nevím, jak to tam vypadá, vypadá to tam, že mají tam hezký byty, hezký domky, jo, já zase na druhou stranu, já jsem prostě typ člověka, který rád bydlí v kontaktu s tím městem, s tím centrem. No jasně, Já no. prostě nemám rád, když já bych si chtěl dojít, já nevím, do blbý drogerie, nebo na blbou zmrzlinu, nebo na palačinku, nebo na kafe, tak abych musel někde 20 minut prostě dojíždět autem, jako, protože prostě okolo toho baráku nic nemám, jo? Nebo kdybych si chtěl zajít na kebab, jo? Nebo prostě do večerky, do nějakého Teska Express nebo něco, tak já prostě nechci sedat na auto a dojíždět ještě někde autem. Chci si tam dojít prostě. No hele, a počkej, mě napadlo se, jak říkáš s tím autem, tak jaký to No. bylo, jak mají tu změnu stran, že jo, tak jak jsi na to, jak ti to trvalo, než jsi na Hele, to zvyknul. asi týden, 5 dní, Jo. týden, to si zvykneš hnedka. No, ale já tady ještě kešou řídím jako svoje auto z Česka, Jo, normálně. jasně, jasně, jasně. Takže já ještě jakoby sedím normálně na levý straně, jako řídím. Oni, že Jo, jo, řídí na takhle. pravý. Takže já tady mám jako ještě jako český auto, normálně český řízení, takže já jakoby sedím na druhé straně. Ale týden mě trvalo, než jsem si na to zvyknul, jako úplně v pohodě. To je spíš horší, když pak přejdeš do Česka, no, že to, No že to... pak už jo, protože vlastně už to pak je tak, že já 10 měsíců jsem tady a 2 měsíce v Česku, takže pak už já pak, když jakoby sjíždím z lodi, tak se říkám, teď jedeš vpravo. Drž se vpravo, jedeš vpravo, jedeš vpravo. První kruháč se málem seknul doleva, že jo? No, jasně, no. V přístavu ve Francii. Jo. Říkám, dobrý. Pamatuju si jedna z prvních cest vlastně z Anglie do Česka, tak jsem jel s tátou. A v Německu jsme prostě zastavovali na benzínce, dali jsme si tam sváčů, natankovali jsme auto, odjížděli jsme z té benzínky a já jsem potřeboval jet jako doprava. Tak jsem jako zabrzdil, že jo, dal jsem prostě přednost a teď jako, že pojedu doprava, jak jsem udělal obrovský oblouk, protože jsem se začal zařazovat do levého pruhu, že jo. Tak jsem udělal obrovský oblouk do levého pruhu, pak zpátky, protože už proti mně jelo, vole, auto v protisměru, říkám, vole, kam kret. Takže jsem úplně jsem zapomněl, že už teďka jako řídím vpravo, takže vole, to bylo takový vtipný, táta na No, mě teda to koukal, že jsem si říkal, no, stane se, vole. Jo, takže jako, ale ono, ale fakt si na to jde zvyknout jako rychle. hele, To a není vůbec žádný teď problém. mě ještě napadlo, já vím, že se tě hodně ptám na to jídlo, jo, ale jestli ti to nevadí, otázky na jídlo. No. Já vím, že No. jako, nebo takhle, jako, tak znáš anglickou kuchyni, že jo? Tak mě jenom zajímá, Ne, jestli... neznám, protože tam Jo? žádná není. Jako. No tak na to se chci zeptat, jestli tam třeba máte úplně mezinárodní, jakoby, kuchyni třeba k obědu. Já nevím, co tam máte k obědu, víš, Ne. jakoby... Ne, tak jako k obědu, tak jako samozřejmě nám vaří, ne, jako ono, k obědu nemůžou nám dělat jako žádný výmysly, jo, takže samozřejmě tady máme jako občas udělají jako curry day, jo, nebo prostě něco takového, což udělali jednou. A prostě já jsem toho kuchaře hrozně sprdnul, já nesnáším curry, že jo, a chili. Jako, sorry, ale v Česku, když normálně člověk vaří, tak používá sůl a pepř. No jasně, no. V Anglii, když vařej, tak nepoužívají ani sůl, ani pepř, ale radši do toho seknou prostě chili. Do všeho. Úplně do všeho. A to je pro mě naprosto něco, říkám, ty vole, prostě oni udělají, dneska jsme měli lososa, normálně plátky lososa, No. a on do něj seknul chili. Říkám, jak se ti to vůbec podařilo, ty vole. Naštěstí to nebylo tak hrozný, to za prvý, a za druhý jsem z toho spoustu těch papriček jako vytáhl z toho lososa. Ježišmarja, tak to bych taky asi tak. Říkám, ty vole. Ale on protože říkám, jako já už jako mám tady, jako takhle, sice nechytám, jako jsem až tak nějak na rozhraní dvojky, trojky, ale už prostě nějaký respekt tady mám. A on, i ten kuchař ze mě má respekt, že jo.
Já jsem za ním přišel, tak říkám, tak curry day, už nikdy víc. Můžeš udělat curry jídlo, ale udělejte k tomu ještě nějaký jiný varianty, ale ne, že všechno, to, co tady budete se jíst, bude curry. Neexistuje. Za A mu máte normálně, za existuje. tam jako Za mu hodně normálně. na výběr, nebo máte třeba lososa Ne, normálně udělal dneska, hele, když ti řeknu třeba dnešní oběd, tak my jsme měli prostě kuřecí stehna na výběr, měli jsme tam jakoby plátky lososa a měli jsme tam, tyjo, myslím, že to bylo plátky hovězího nebo vepřového masa. Teď nevím. Jsem vepřovýho, plátky vepřovýho masa, tak to jsme měli na výběr maso, no a k tomu jsme měli pečený brambory, máme tam k tomu samozřejmě pečený brambory, měli jsme tam k tomu takovou tu mrkev na medu, dělají tady hodně, což je jako docela fajn, udělají tady třeba těstoviny, vedle k tomu udělají omáčku, takže jako můžeš tady, a samozřejmě jakoby ten studený bar, že jo, kde máš prostě různý saláty, koleslav a takovéhle věci, takže jako jídlo se tady dá poskládat docela slušný, jako docela jako na výběr. Není to tak, že by ti nosili jako talíř jako z jídelny prostě s jedním jídlem a nic, ne, máš normálně jakoby švédský stůl nebo jako No, takový jasný, bufet, jasný, jasný. kde máš prostě ty pekáče prostě s tím jídlem a nabereš si prostě to, na co máš chuť, no. Že jako ne, v té Anglii tam spíš mají ty brunche, víš co, a nějaký, jako oni vůbec spíš mají jako sandviče, víš, jakoby. Ne, to Jako vůbec. ne, jako vím, že fotbalisti právě, že v té Anglii tam No, asi. jako, tak jako taky podle toho tady vypadají ty vyprasenci, že jo? No jasně, no, Mají. protože oni jako nemají v obědy, víš, oni to mají buď ten Jo? brunch, že jo? A nebo No, prej však jako podle sendviče prostě, no. No, však podle toho tady ty lidi taky vypadají. No a proto se chci jako zeptat, že fotbalisti, že No. musí mít asi jako mezinárodní Ne. kuchyni, že prostě jako nemůžu jim tam dávat ty sendviče. Ne, Ale... nám vaří normálně klasika, prostě rejže, těstoviny, No brambory, jasný, prostě. jasný. Jako samozřejmě nám tady nedělají žádný, jo, jako kluci si ke snídani prostě, samozřejmě jsou tam Tak vajíčka tam prostě jedou hodně, víš co. mraky toastového chleba, že jo, což je prostě naprosto pro mě prostě nepřijatelný, jako, protože já se potom fakt cítím, jak když jsem spolknul prostě bowlingovou kouli, jako, jo, Jasný, no. ale prostě to je jejich věc, oni jsou na to zvyklí, oni na tom vyrostli, takže jako v pohodě, ale jako nejsou to žádný jako těžký jako věci, jako samozřejmě nám tady udělají třeba rybu nebo kuře udělají jakoby v těstíčku, trošku to asi zasmahnou, jo, takže jako taky to není tak, že by tady nebylo smažený jídlo, No, jasný, jasný. ale ono víš co, ono pak, když jakoby na tom tréninku stáhneš, já nevím, kolik stovek gramů, jo, spálíš, já nevím, 4, 600, tisíc kalorií, tak ono pak takovýhle jídlo, naopak potřebuješ, abys to jakoby zase doplnil, že jo, takže, ale jako není to tak, že by nám tady dělali nějaký kraviny, prostě, Ne, ale má to hlavu. mně přijde prostě fajn, jakože, že prostě ten klub víš, že tam jdeš na tu snídani, pak si tam dáš oběd. To prostě v Česku Jo, tady tak jako takhle nefunguje. To máš ne, možná na já Spartě a vím, na Slavii, víš, jako tady prostě nikde. jo, Ještě v já Liberci to teda vím, tam chodí na oběd. To, ale jako jo, jinak... já, ne, tak já vím, jako, jak to fungovalo, že jo, tak tady, my tady máme normálně, jako, my máme dva kuchaře a dvě super ženský, který se, jakoby, o tohle starají, takže oni prostě ráno připraví tu snídaní No ale tak a víš co, všechno ty. prostě to je strašně finančně náročný, si to veme, že jo, prostě tohle. O, tak asi je, no, ale tak To v Česku jako... pokud jako každý úspěch něco stojí, jako. To jako nemůžeš chtít úspěch, aniž bys do toho nic nevložil, jako to nefunguje, to neexistuje, to nejde. Jako zadarmo nic nedostaneš. Jo, takže No pokud chceš jasný, no, ale prostě prostě víš, přijde prostě mi to strašně fajn tohle, jako no. no, já si to pamatuju třeba ve Zlíně, my když jsme třeba hráli zápas, já nevím, od 5, tak my jsme se ráno sešli prostě na půl hodiny, měli jsme jako jenom takový zahřátí, prostě jenom jsme se proběhli, prostě dali jsme si jenom přihrávečky, nebo bago, nebo prostě na dva doteky, prostě ve vzduchu a tak dále. Prostě jenom fakt jenom tak zahřáli, jenom před tím zápasem v ten den. No a pak jsme šli prostě na hotel na oběd a to bylo přesně, a to je přesně ono. Že tady funguje, tady se tomu jakoby říká ten prímač, že jo? Kde prostě jsi na něco zvyklý, nebo prostě máš taky na výběr, prostě hodně si kluci jsou tady jakoby ztracený vejce, fazole tady kluci mají, prostě chleby, že jo,
v podstatě, jo, lososy, těstoviny, prostě máš tady na výběr. My jsme přišli na ten hotel a tam nám ženská přinesla prostě talíř s rýží a s kuřetem. No, takže jako prostě Dostávali s tím jsme. servisem to je úplně někde jinde, no, ta česká Jo, lidé. takže jako tohle je úplně něco jiného. Tohle je prostě něco, co by se, já si myslím, že tohle je něco, co by se mohli v českém fotbale jako třeba přiučit, jako takovéhle věci. No já si taky myslím, jako bylo by to fakt fajn, akorát si myslím, že je to strašně finančně náročný pro ty kluby, no, že No je, jako... no. Takže když by si přestali strkat ty prachy do vlastních kapes a začali by to strkat do těch správných věcí, tak třeba by to hrozně ani nebylo. A víš co, to je taková jako základní věc, když se to tak řekne jako blbě, ale víš co, Jídlo, i no stmelí to, jistě. ale stmelí to tu partu, víš, a prostě celkově si myslím, jako, že je to strašně fajn, no. No ne, tak jako strava, spánek, to jsou prostě základní, No úplně a, no a ještě další věc, základní hlavně cizí víš co, hodnoty, jako že jo. mají to jakoby pod dozorem ty fotbalisty, co jí i, že jo. To je taky další No a věc. tak my tady na to máme člověka, který tady je přímo, jeho funkce je jakoby head of performance, vyloženě. Takže to je člověk, který jakoby tohle z toho prostě má svým způsobem na starosti, jako No jasně, no. neudělá se de facto trénink, nepřipraví se skladba, já nevím, programu jakoby na měsíc, že jo, prostě kdy máš volno, kdy máš trénink, jo, neudělá se třeba menu, aniž by on to třeba neschválil, jako protože prostě on řekne ne, tady je potřeba udělat volno, tady je potřeba udělat dva tréninky, jeden No takový, jeden jasně. makový. Jo, meníčko, prostě jo, tohle ano, tohle ne, tohle ano, tohle ne. Jo, a prostě jde to všechno jakoby přes tohle z toho člověka, takže to všechno potom jakoby má hlavu a patu. No hele, a máte tam taky nějaký ten mentální coaching třeba k Jo, dispozici? teďka máme právě, teď jsme tady měli vlastně tenhle týden, co teďka byl, tak jsme tady měli, my teda nemáme jakoby mentálního kouče, nemáme ho jako full time mentálního kouče, ale teď jsme tu měli, prostě měli jsme s ním třikrát Zoom call během, já nevím, 2 měsíců nebo tří, a teď přišel i osobně a byl tady s náma osobně, vedl nějaký tréninky nebo nějaký jakoby před tréninkem nějaký jakoby základ a mluvil k nám a koukal na zápas, ale on to teda není mentální coach, ale je to jakoby performance coach, prostě, Jo, jo, chápu, no. což on teda říkal, jakože ať si to s tím jako nepleteme, že on nemá akreditaci Aha. na psychologii, ale že to je prostě člověk, který ti ukáže cestu, klíč a ukáže ti prostě způsob, jak dosáhnout toho úspěchu prostě, no. Ale není to někdo, kdo by jako tě prostě řešil po té mentální, jako psychologické stránce, no. Nicméně to bylo to velmi poučný, bylo to, jako z toho si člověk může vzít hodně a myslím si, že by s náma měl, jakoby říkal, nebo si slyšel jsem, že by s náma měl, jakoby být po celou tu sezónu, takže jednou za čas asi budem pokračovat v těch Zoom kolech, nevím, ale já nevím, vždycky takhle třeba na ten týden v měsíci vždycky třeba přijde nebo něco si myslím, no. Nevím, jak to teďka bude No je to vypadat, ale super určitě tohle, no. že by k nám měl chodit jakoby po celou tu sezonu, no super, tohle je podle mě základ. No tak jako, Základ. ale to až teďko jako si myslím, že do Česka to No. přišlo ty mentální kouči. Teď se o tom No. začalo víc mluvit, jako. No, však já jsem ho musel taky vyhledat, když mě bylo před asi 8 lety, jsem taky musel vyhledat mentálního kouče. No jako za mě ten fotbal jako, nebo celkově jako z profesionální sport těžký na psychiku, že jako, jak říkáš, je to Jistě. základ si myslím prostě. Že pak No, tak kolik jako lidí to takhle. nedá kvůli psychice, že jo, jako No, ne no kvůli jistě. nějakým výkonům, jako. No jistě, no samozřejmě. No tak Je to hele, tak. já už to teda budu směřovat trošku ke konci, ale stejně furt mám pár otázek, který se chci zeptat, jestli ti to nevadí. No, nevadí, Tenhle nevadí. rozhovor teda bude trošku delší, ale myslím si, že bude stát za to, takže jako... Takže jako se tě zeptám, protože samozřejmě, jak máte ty poháry, že jo? Což je za mě teda super, i když si myslím, že v té, jak já to hraju v té FIFA, jo?
tu třetí ligu, tak tam jsou jako nějaký, tam jsou třeba nějaký, já nevím, jestli mi pomůžeš s těma názvama, že máš normálně Carabao, pak FA Cup a pak jsou ještě v té třetí lize nějaký třeba další dva. To mi přijde úplně zbytečný, jako to nevím, jako proč to tam je, nebo... Víceméně, no, to jsou spíš jenom, to jsou pro nás, no, aby jako i ty týmy v té nižší soutěži měly šanci něco vyhrát, no. Jo, takhle, no, ale já to teda přeskakuju v té FIFA, ale to je jedno. Ale chtěl jsem se tě zeptat, když jste hráli takhle určitě třeba s někým ze Championship nebo z Premier League, tu už si tam něco zmiňoval, No. tak třeba kdo tě jako, když jste, nebo hrál jsi proti někomu z Premier League? Hele, Nebo počkej, teď vlastně vy jste hráli proti West Hamu, viď? když jsem hrál za Gillingham, tak my jsme hráli, myslím, FA Cupu jsme dostali Cardiff, který tenkrát byl v Premier League. No A a proti... No, povídej. teďka West Ham jsme Jo. měli jakoby 23 mladý. No počkej, tak já Nebo jsem tě někde viděl s tím, s Coufalem, nebo ze Sukem. se Součkem, no, to bylo minulou sezónu, to bylo v přípravě, to byla příprava, to byl přátel. Jo, tak promiň. Já jsem si právě myslel, že to byl nějaký pohár, anebo nějaký Ne, přátelák, no. ne, ne, No prostě jako, jestli tam byl prostě nějaký hráč v nějakým tom... Nebo klidně to může být i z té League One, jo, to je jedno, jestli prostě tam byl nějaký útočník, z kterého si měl trošku jako respekt, který byl no, nepříjemný prostě. já si myslím, že to byl ten Ivan Tony. Jo, Ivan to ne. No a ještě teďka v tom Peterborough tam byl ten, jak on se jmenuje teďka, co tam je, ten útočník. Tak to nevím, člověče, to mě teď. Já ti to hned povím. Čekej, on se jmenuje... On měl jít i k nám, akorát prostě se rozhodl pro Peterborough. Jo, ten Clark Harris, ten Johnson Clark Harris, tak to je taky hodně nepříjemný útočník, musím říct. To jo, nejo, to jsem už někdy zahlídnul. No. A ty nevím, jako spousta šíl, já ty jsem Tak jako on je na to asi spoustu. kvalitní, víš co, prostě každý tam má kvalitu, že jo, jako No, prostě na my jsme spoustu jako... jako šikovných hráčů jsem narazil, jako. Ale ty že bych si teďka vyboval nějakého speciálně, co jsem proti němu hrál úplně. Nevím, jako už jsem viděl a narazil jsem na spoustu jako šikovných hráčů, takže teď už ti asi nedovedu jako říct na koho konkrétně, ale vím, že tenhle Ivan Toney a tenhle ten Clark Harris, že to jsou takový nepříjemný silný útočníci, to jako No já teď koukám na ten váš Ipswich, na sestavu, protože já se jako ty jména tolik neznám, že jo, ale vybavuju si toho pravýho beka, toho Vincent Young. jo. Tak ten byl šíleně rychlej ve FIFA, No, si pamatuju. to on je, no, akorát on se pak zranil, ty on snad rok, 3/4 roku, nebo jak dlouho, on teďka byl mimo, jako kvůli zranění, člověče, a teď se hledá trošku, no. No a ještě Ale... bych asi rozlousknul nějaký poslední téma, že Ale rychle. vlastně, co? Pověděl jsi něco? Jo, ne, říkám, že se do toho teďka dostává, ale že je pořád rychle, jako prase. Že vlastně teď tam k tobě přišel další Čech, Vašek Hladký. No. Tak, nebo takhle. Já nevím, jestli to je nějaký citlivý téma, víš, jakoby. Možná, no, záleží na co se chceš zeptat, ale No tak myslím, jako víš co, tak když se někdo koukne na LiveSport, jako, tak mu to dojde, že jo, ale... no. Ale já nevím, jako tak třeba je to zase jako lepší, že když zase ty jsi už jako 5 let, že jo, v Anglii, tak jako nevím, jestli je třeba pro tebe lepší komunikovat i takhle, jako, protože jsi No tak furt... on je v Anglii kolik? On je v Anglii 3 roky, že jo? No, on byl v tom Skotsku. No jo, ale přeci jako víš, že je to jenom Čech, že je to jako Čech, víš, že to je prostě takový jiný, jako než... Hele, jako Já nevím, takhle, jaký jste já... kámoši mezi sebou, víš, tak to nechci nějak jako Hele, to, ale... takhle, v Anglii vlastně v anglických soutěžích máš 3 Čechy, 3 gólmany, 3 Čechy. A vole, dva z nich se potkají v jednom týmu, tak to je totální bizár, jako. Nedovedu si představit, jaká je pravděpodobnost, prostě. To musím... No nicméně, a já ani nevím, ty, já ani, upřímně ani ne, jako nepociťuju žádnou jako změnu, protože my svým způsobem tak jako z poloviny stejně spolu mluvíme anglicky. Jo, fakt jo, že jako česky No, moc jako nekomunikujete. jako
jako komunikujeme spolu česky, samozřejmě, když jsme úplně sami třeba nebo něco, Ale to na určitě jo. tréninku jako takhle ne, třeba, že Ale prostě. na To tréninku asi jakoby, musíte, no, chápu. na tréninku spolu mluvíme anglicky. My za to máme pokutu, když tam používáš cizí jazyk. Jo, takhle. Víš, já Ne, jsem to jako myslel jako z samozřejmě, nějaký, já nevím, nějaký, jak to to je říct. spíš jako sranda, ale jako by ono se pro nás nic jako by moc nezměnilo. Jako, jasně, jasně, teď máš někoho, s kým můžeš jako komunikovat ve svém jazyce, ale No, tak jsem to stejně myslel, jako by, no, že. to není jako žádná jaká velká změna. Nebo Jako spíš takhle, víš, v tom West Hamu, jak tam vlastně byl první Souček, pak přišel Coufal, teď je tam Král, takže jakoby pomůže toho dalšího člověka jako začlenit, toho dalšího Čecha, víš, do toho kádru mi přijde, jo, že se tam to jo, jako líp ale žije prostě. to asi jo, ale Jako tady je prostě blbý, že oba jste hele, víš brankáři, to, asi takhle ti to řeknu, no. no a to asi jako všichni budou vědět, co to asi jako znamená, no, když prostě víš co, asi by to byl, asi nebudu ti lhát, asi by to byl jiný vztah, kdyby to nebyl brankář, jo. Že takhle to vypadá, že jste dva Češi v jednom týmu, víš, že jste třeba jako nejlepší kámoši nebo tak, jakože No, prostě víš. tak to právě jako by takhle říkám, vypadalo by to jinak, když by to byl prostě jiný hráč, ne brankář, tak asi třeba i jo, ale prostě protože jsme dva brankáři, který oba chtějí chytat, vole, Konkurence, no, prostě. jsme konkurenti prostě, takže prostě nedá se to takhle říct a hlavně víš co, on tady má svoji rodinu, má tady manželku, má tady syna, takže on má svůj osobní život, takže by se jako mimo hřiště, mimo trénink Nestýkáte. prostě. My se téměř vůbec nestýkáme, jako vůbec. Aha, tak to je Takže zajímavý. Já právě myslel, že jste jako taky takový ne, jako kámoši nebo ne, tak. to právě, víš co, protože jeden druhýmu svým způsobem zabíráme místo, tak bohužel si ani nemyslím, že by to v tuhle chvíli jako nějakým způsobem mohlo fungovat. No počkej, Že by nějak a tak on je vlastně nový hráč a ty jsi mu jakoby nějak třeba ukázal, jakoby, jak se ty věci mají, nebo vůbec, jako, že jste spolu takhle nebyli v kontaktu, jak že to... se, no záleží, Ne, jako jako jak věci, se, myslím, jak to tam funguje v tom jako, klubu, jako no víš. jako ukázal jsem mu, kde jsou hajzly třeba, no. Jako co, jak jako se věci mají, tak jako všude to funguje stejně, no, tak jako jasně, já jsem mu ukázal, jako já jediný, Ale co jsem tak to mu je jako asi možná jiný případ, no, protože on jako v Anglii působí, víš, ale když třeba přijde Coufal, který přijde ze Slavie do West Hamu, tak víš, co to je úplně pro ně jako jiný svět, že jo. no, jako jiný svět to je, ale tak ono, jako tam není moc novýho, co ho učit, prostě tak jako všude to vypadá zhruba stejně, jako já jediný, co jsem mu řekl, že prostě tamhle je taková restaurace, tady je takováhle restaurace, tady je takový místo, makový místo. Ok, tak už do Jo, toho nebudem nějak moc to, chápu, my jsme, chápu. my, já s mojí slečnou, s přítelkyní, tak jsme byli venku dvakrát. S Vencou a s jeho manželkou a s malým synem. Tak my jsme společně byli venku na začátku. Na začátku, to byla ještě příprava, tak jsme byli venku dvakrát spolu na večeři. Ale jinak, navíc on už si našel konečně bydlení a bydlí v Colchesteru, takže oni bydlí i v Colchesteru, takže oni Jo, že jako, to, jo. takže ani nejsou jako v Ipswichi, takže my se jako fakt kromě tréninkového centra, my se prostě nevídáme a říkám, prostě bohužel, asi kdyby to byl jiný hráč než brankář, asi by ten vztah byl jiný, takže jako já tady nebudu lhát, že jsme nejlepší kámoši, Jo, teď prostě jo, jako to si tě nejsme, no. cením, že to řekneš otevřeně, jako. Nedá se to tak jako říct a myslím si, že on by ti řekl to samý, jako. Hele, musel jsem to zmínit, je to Čech, víš co, tak musel jsem se Jo, na to je to v zeptat. pořádku, ale tak jako to je naprosto v pořádku, tak jako my jsme věkově stejně, oba No máme jasně, prostě, no, já taky na to koukám právě. my máme ambice, máme oba pořád ty nejvyšší. Jo, prostě oba chceme prostě hrát, jeden druhýmu prostě to místo zabíráme, takže podle mě to ani není možný, jako aby jsme prostě byli takhle nejlepší kamarádi, protože jako my máme spolu vztah dobrý, jako my máme spolu vztah dobrý, my si jako klacky pod nohy neházíme, jako nepliveme na sebe špínu, vůbec nic, ale prostě furt jsme dva kohouti na jednom smeťáku, jako no. Tak řeknu. Hele, tak já to zakončím, protože věřím, že ty bys určitě měl další 2 hodiny co říct. O, tak to určitě, Ale ale mám taky hlad a už dostávám no, pomalu jasný, vynadávat. jasný.
od přítelkyně, že už taky chce, že jako něco sníst. A větší hladová. Tak hele, ukončíme to tak otevřeně, že v podstatě, no tak jako řekneme to, že prostě teď nechytá, že jo. No, nechytám, Tak, no. no, tak, já nevím, jak jste třeba domluvený teda s agentem, že kdyby jako si nechytal třeba do zimy, jestli třeba bude nějaký hostování nebo přestup. No, řeší se to, no. To Řeší se samozřejmě, to, to teď, jo. to teďka prostě jakoby je v průběhu všechno, to se prostě to teďka běží, ale ono zase taky záleží prostě, jak se ta situace celá vyvine, jako víš co, protože že já nejsem ten člověka, který by něco vzdal. To znamená, že já prostě No jasně, no, to chápu. já na tom tréninku prostě žeru trávu. Jasně, mně se ten zápas s tou juniorkou ve Zemu moc nepovedl. Hele, makám prostě na tom tréninku takovým způsobem, abych si zasloužil další jo, šanci, protože on k nám sice přišel další brankář prostě, čímž se ta moje situace prostě ještě víc komplikovala, akorát on se prostě zranil, je teďka zraněný. Sice, ale nevím na jak dlouho, jo? Možná je to otázka pár dní, možná je to otázka pár týdnů, nevím. Spíš dní, spíš jako v rámci dní, to znamená, že jako toho času už taky nebude moc. Takže já se na tom tréninku snažím prostě makat tak, abych si tu šanci třeba ještě zasloužil, protože hrajeme v úterý, hrajeme v sobotu a pak v úterý máme zase pohár. Takže když do té doby třeba ten brankář ještě nebude fit, tak třeba bych tu šanci mohl ještě dostat, tak se v tom zápase budu snažit, abych prostě ten výkon podal co nejlepší. Hele, a pak to záleží prostě, víš co, ten brankář tady je na hostování, přišel na poslední chvíli, možná, že to bylo trošku zbytečný rozhodnutí, jo, to znamená, že pokud ten trenér prostě usoudí, že prostě OK, jako tohle, co máme, nám stačí, tak třeba ten golman bude hostovat třeba někam jinam, nebo se vrátí zpátky do Brightonu, nebo prostě něco, jo, můžu tady potom zůstat, ty věci v tom fotbale se mění strašně rychle, jo, a nebo taky, a taky záleží, jako co za nabídky přijde, jako No to zas jsem nebudu se tě brát. právě chtěl zeptat, jestli máš třeba nějakou metu, který bys chtěl jakoby ještě ve své kariéře dosáhnout, víš, jakoby prostě nějakou ligu, jako co. No, zase jakoby nebudu brát žádnou hovadinu, jako pro mě minimum je asi, je jakoby tým v League One, který prostě má ambice hrát o postup. Tak to chápu, no. Buď v téhle sezóně, nebo třeba v příští sezóně, nebo maximálně třeba do 2 let, tak bych jako chtěl být třeba součástí týmu, který prostě má ambice jakoby hrát o ten postup, jo. V lepším případě samozřejmě, když by se mě podařilo dostat teďka třeba do Championship, v zimě nevím, ale třeba v létě, jo, a prostě buď si to tam s nějakým golmanem jako rozdal prostě o ten post, anebo tam přišel jako dvojka a postupně prostě třeba No jasný. ty lidi přesvědčil, jo, dostal tam šanci prostě a chytnul se nebo něco. Takže tohle to jsou moje mety. Já tady nebudu ze sebe dělat nějakého šaška, že prostě chci chytat Premier League, jako kdo by nechtěl, No jasně, ale jasný. tak ale taky už mi není 20, že jo, takže už mě ten věk prostě dál třeba ani nepustí. Takže pro mě jako meta je prostě v tuhle chvíli ta Championship. Prostě jo, buď tam postoupit s někým, anebo prostě se tam dostat v rámci přestupu. No, Nebo spíš to upřesníme, jako že chceš zůstat v té Anglii, že prostě nechceš se no jo, vracet to do jo, to Česka, nebo jako... jo. To ne. Já jsem říkal, že dokud mě tady budou chtít No jasný, no. a dokud to prostě bude mít hlavu a patu a bude to na nějaký normální slušný úrovni, tak bych chtěl zůstat v té Anglii co nejdýl, ale pokud prostě už o mě nebude zájem a už bych pak jako šel jako níž a níž a níž, tak to se na to radši dřív vyprdnu a třeba se vrátím do Česka nebo já nevím, na Slovensko nebo já nevím, do Polska nebo já nevím, kde by mě třeba vzali. Ale dokud mě tady budou chtít na nějaký týhle úrovni, kde já teďka jsem, to znamená nějaký ambiciozní tým, který by chtěl prostě hrát o postup z League One do Championship, popřípadě Championship. Tak tady budu chtít zůstat. Tak Tak jo, hele, uvidíme, no. Tome. Uvidíme, hele, přesně řekl si to. Uvidíme. Já ti moc děkuju, že jsi přijal mi pozvání na rozhovor. No, máš to Trošku zač. jsme to teda protáhli, tak doufám, že to přítelkyni tolik nevadí. Příjemný 2 hodinky. Jo, tak to děkuju. Z mé strany je to taky, že to byl velice příjemný rozhovor, velice obsáhlý. Myslím si, že No, já bych si no, tu hubu pojde. měl nechat.
No, děkujeme všem, kdo tento rozhovor doposlouchal až do konce. Do komentáře mi můžete napsat, jaký hosta byste chtěli příště a mějte se hezky. Ahoj. Čau, mějte se.